Dobrý den, vítejte v klidné lokalitě v Rudné u Prahy, odkud vám přináším nabídku bytu o dispozici 2+1 s vlastní zahradou. Pojďme se na ně společně podívat. Bytový dům byl koloudován v roce 2005 a je ve skvěle udržovaném stavu. Okna bytu jsou orientována na západní stranu domu s výhledem do přírody. K bytu náleží zahrada, kde mají majitelé možnost trávit své volné chvíle s přáteli. Nechybí ani venkovní parkovací stání. Obec Rudná má kompletní občanskou vybavenost, je zde mateřská i základní škola, obchody, restaurace, dětská hřiště, sportoviště a hlavně celá řada možností trávení volného času nejen v přírodě. Autobusová zastávka se skvělým spojením na metro B z Líčín je v docházkové vzdálenosti do 10 minut. Nájezd na dálnici D5 je v dojezdové vzdálenosti do 5 minut a Praha je z Rudné opravdu na dosah. Pokud vás nabídka této nemovitosti zaujala, neváhejte mě kontaktovat a domluvíme se na prohlídce. Pokud vás zaujala prezentace nemovitostí, tak jak je dělám já, kontaktujte mě také, jelikož i vy a vaše nemovitosti zasloužíte nejlepší realitní servis. Přeji vám hezký den a těším se na viděnou.